Ahoj, vítám vás u dalšího dílu o mormonské teologii, mormonské historii a mormonismu jako takovém. Dneska pokračujeme v dílech o prezidentech církve Ježíše Krista svatých posledních dnů, neboli té hlavní mormonské církve. A bude to trošku kratší díl, protože pojednává o trošku nevýrazném prezidentovi nebo prorokovi, který byl pátý v řadě a který se jmenoval Lorenzo Snow. Když se ptáte v církvi, jediné, co vám řeknou o Lorenzo Snowovi, je v podstatě příběh o desátcích. Tento prorok totiž byl prorokem asi jenom 2 roky. Vládnul mezi Wilfordem a Woodruffem úplně na konci skoro v podstatě 19. století. Byl to takový fousatej, milej pán, který tedy v těch svých učeních byl trošku mystik. Přemýšlel mysticky nad věcma. Ale to církev moc nezajímá, že nějaký mysticism. To je něco, co se běžným členům moc neříká, protože by je to odvádělo, odvádělo by to jejich pozornost. Co se ale říká o Lorenzo Snow, v podstatě jediný hlavní příběh, který vám řeknou 100x na každý konferenci, je příběh o tom, jak v jakési krajině bylo hrozné sucho. A ti lidé prostě už byli zoufali, zavolali si prezidenta Snowa. A prezident Lorenzo Snow tam přijel, kouknul, udělal jim proslov a řekl jim, že důvod, proč se jim to děje a způsob, jak jim to mají zlepšit, je, že oni neplatí desátky a mají je začít platit. Desátek, jak víte, je tedy desetina vašeho v podstatě příjmu, jakéhokoliv finančního, kterou vy musíte dávat církvi. Bylo to tedy už od počátku. Nejdřív byl jakýsi zákon zasvěcení, kdy žili trošku lidé komunisticky, neboli všechno sdíleli, nebo spíš si polovy vyměňovali, někdy o tom možná natočím nějaký díl, ale desátek, zákon desátku byl dán později a dodržoval se a dodržuje se do dnešní doby v církvi. Lorenzo Snow jim tady řekl, že mají platit, no a co se nestalo, oni začali platit, i když skoro nic neměli. A samozřejmě přišel déšť, zapršelo a oni byli šťastní. A to je takový jednoduchý příběh, jak se teda placení desátku vlastně hrozně moc vyplácí a jak přináší nebeská požehnání. A je opět vidět, jak mormonská církev používá ty proroky opravdu k tomu, aby jenom zdůraznila nějaké svoje finanční zjevení, finanční postupy. Končí to pak článkama v časopisech dnešních mormonských vydavatelů, kde je psáno, že matka raději má zaplatit desátek, i když nemá jinak peníze kvůli tomu na jídlo pro děti a bydlení. To je úplně jedno. Hlavně, že prostě zaplatí desátek. Protože Bůh už jí nějak pomůže a církev jí pomůže. Takže to byl Lorenzo Snow. Bylo to velice krátké, protože on byl prorokem velice krátce a v podstatě nic úžasného neudělal. A možná, že to je v podstatě taky určitý klíč k jeho osobnosti, protože ti předchozí aspoň byli trošku kontroverzní. Od Lorenza Snowa začíná doba, kdy prorok církve prostě někam přijde, řekne, hele, plaťte desetinu platu a bude to lepší. A to je jeho nejlepší dílo. To je to, čím si ho lidi pamatujou. Takže to je Lorenzo Snow. Jinak samozřejmě v příručkách o něm jsou příběhy. On jak byl mystik, tak který měl úžasné schopnosti. Údajně vzkřísil nějakou dívku, která na chvíli byla mrtvá. Zemřela při nějaký nehodě na lodi a on jí opět vdechl život. Tak takovéhle příběhy se tedy o něm vyprávějí. Ale opět, to jsou příběhy prostě typu jedna paní povídala. Je to docela hezký. A v podstatě ještě jeden z příběhů, který se k němu pojí, je příběh, kdy on údajně spatřil Ježíše Krista. Stalo se to, když se stal prezidentem církve, váhal, šel do chrámu, modlil se a nevěděl, co má dělat. Má ustanovit svoje rádce, nemá ustanovit svoje rádce. Hrozný problém. No a šel chodbičkou z té kaple, kde nedostal žádnou odpověď a najednou na chodbě malem vrazil do něčeho a on to byl Ježíš. A Ježíš tam stál a řekl mu, jo, prostě udělal si všechno dobře, zorganizuj svoje rádce a staň se prezidentem církve, já stojím při tobě. Tato církev je stále moje církev. Tenhle příběh je úplně typickým příběhem, který se opět vypráví samozřejmě proto, aby ukazoval, že Lorenzo Snow tedy byl pravým prorokem,
Ten příběh by mohl být pravdivý, samozřejmě. Je to v podstatě jediný příběh, kromě Josepha Smise, kdy se o někom z těch prezidentů církve tvrdí, že viděli Boha. Ale je také dost možné, že ten příběh samozřejmě byl jenom výtvorem toho jakési reklamy, aby lidé věřili, že i poté, co Wilford Woodruff změnil polygamii, tak i ten další prezident stále je prorokem Boha. Protože lidé samozřejmě začali pochybovat, oni řekli, hele, ten minulej, tyjo, ten to úplně změnil, zrušil boží zjevení, jsme vůbec ještě svatá církev boží? A přišel tento příběh a řekl, ano, jsme. Takže takovéhle hezké příběhy se vypráví o Lorenzo Snowovi. Příští díl bude trošku zajímavější a bude pojednávat o hrozný konzervě, která se jmenovala Joseph F. Smith. Takže se těším.